Vítám vás na mobilne.cz, hlásím se vám z Berlína, kde Asus před několika okamžiky představil své nové chytré hodinky Asus ZenWatch, vůbec první chytré hodinky tohoto výrobce. Na první pohled vypadají opravdu luxusně, máme tady kovové tělo, kožený pásek a skutečně bych se nebál označit za jedny z nejhezčích nebo vůbec nejhezčí hodinky, které momentálně na trhu jsou nebo budou. Budou stát zhruba 200 euro, to znamená zhruba nějakých 5,5 tisíce korun a pokud se porovnáme s Samsungem Gear 2, tak vidíte, že velikostně jsou velice podobné, i stylově se docela podobají, ale máme tady opravdu luxusně působící kožený pásek. Co se konkrétních rozměrů týče, tak se jedná o 40x50x7,9 mm a hodinky jsou poměrně lehké 75 gramů. Uvnitř máme poměrně velkou 369 mAh baterii a na přední straně máme AMOLED display s úhlopříčkou 1,63 palce a rozlišením 320x320 pixelů. Vidíte, že tady na displeji běží Android Wear, to znamená, že hodinky budou kompatibilní s jakýmkoliv Androidem od verze 4.3 vyšší. Jedná se tedy o novou platformu, kterou se chystá nebo už zařazuje do svého portfolia. Čím dál tím více výrobců, o svižný chod se stará procesor Qualcomm, 512 MB RAM a vnitřní 4 GB paměť. Vidíte, že zde máme takovýto spíše demo režim, takže moc si nemůžeme vyzkoušet, jak přesně to všechno funguje, ale to jsme si mohli už vyzkoušet předtím na hodinkách Samsung nebo LG a hodinky s tímto nebo video s těmito hodinkami jste už na mobilne.cz mohli vidět. My se ještě snažíme takto trošku se dostat pod hodinky, aby se podívali, jak krásně vypadají z profilu, případně jak vypadají ze zdola. Takže tímto způsobem vypadají ze zdola, vidíte, že jsou krásně kovové. Ze spodní části tady máme malé tlačítko a také samozřejmě vygravírované údaje o hodinkách. Tady úplně dole, možná to už vidíte, tak je nabíjecí konektor, to znamená, jak vidíte, tak na hodinkách není žádný micro USB konektor ani nic jiného, skrze co by se mohly hodinky nabíjet a vy budete muset připojit nabíjecí kolébku tak, jak to známe už od jiných hodinek. Je to trošku škoda, doufal jsem, že například Asus bude mít bezdrátové nabíjení nebo jinou vychytávku, ale toho se možná dočkáme v další generaci. Tolik tedy v rychlosti videopohled na nové Asus ZenWatch, krásné, luxusně působící hodinky odsud z Berlína.